They don't know. Bocsi közül van. Bocsi közül van. Čo pre máš Žižu, říká? Nemám zoologickou záhradu. To je to byl. Musíme zase jet do toho, kam? Já mi právě se vtím. No. Ale ne. Ani mám naša. Aby byl takové, jakby nechci své, nechci jak vypráví. Hovno? Já byl v Opice. Já byl v Opice. Byl jsem v Opice.